jsme do lidáčů. Přijďte za námi. Pana doktora Kramáře. No tak rychle! Pamatujte si, pánové, tribun národa neutíká. Mimo to, byl jsem varován panem policejním ředitelem. V Hanavském pavilonu a v ulici na Baště čeká již o 2 hodin, ovšem proti mé vůli, pořádková četa. Socialistická vláda. My jim dáváme úplatky a oni nás veřejně uráží. Náš vůdče, řekněte, kdy se vyjasní. A hlavně, ale kam to povede, vždyť nás to stojí hrůzu peněz. To je docela v pořádku. Cesta k srdci vede žaludkem. Dávejte jim peníze, vily, auta. Posaďte je do správních rad. Nechte je zbohatnout a ona se jim ta socializace sama vypaří z hlavy.